Pane barone? Až po tobě, hochu. Děkuji, pane. Víš, kdo byl u toho starého pitomce? Pitomče? Carter! Za co platím tvý špy? Za co? Tuhle hůl ti srazím z platu. Ta srdce zblíží, nedělá kubíčka a neublíží. Máme ho, pane. Bečce, pane. Nejvyšší čas. Tu přeraženou hůl ti z platu nestrhnu.